Ahoj, vítejte pod lupou, já jsem Káča a miluju skincare a dekorativku. Dneska se nekoukneme na nákupy, novinky a PR balíčky, protože mi nikdo nic neposílá a manželovi došly prachy. Ahoj, vítejte, dneska se spolu mrkneme na oblíbený produkty poslední doby. Tenhle ten formát videa vás docela bavil, dlouho jsme ho nedělali a ráda bych se k němu vrátila. Mám tady poměrně dost produktů, který jsem si v poslední době oblíbila a podle mě stojí za zmínku. Jsou z různých cenových kategorií a v podstatě je to komplexní rutina, řekněme. Chtěla jsem obsáhnout každý jeden krok skincare rutiny tak, abych vám dala nějaký tipy na fajn, zajímavý produkty. Začínat budeme odličovacím olejem od značky Skintra. Skintra je privátní značka e-shopu Cosibella, což určitě dobře víte, pokud tohle není první video na mém kanálu, které sledujete. Já Skintru miluju, je to velmi cenově dostupná kosmetika, která neobsahuje parfumaci, je komplexní a je tvořena opravdu šikovnýma lidma, který mají zápal pro to, co dělají a opravdu tvoří fantastické produkty. Tohle je jeden z jejich novějších produktů, nazývá se Back to Skin a jedná se o hydrofilní odličovací olej. Co se týká základního složení, obsahuje olej z hroznových semínek, skvalan, jojobový olej, vitamín E a opravdu nádherně na pleti emulzifikuje. Nanáší se suchými rukami na suchý obličej, masírujete několik pumpiček toho oleje na obličeji a ve chvíli, kdy máte pocit, že máte dobře rozpuštěný make-up anebo jenom nečistoty, které jste si na obličej nastřádali za celý den, tak obličej lehce navlhčíte vodou a dále masírujete. Olej se promění na takovou emulzi, mlíčko a následně ho smyjete z pleti dolů, aniž by zanechával nějaký mastný film. Já mám tenhle produkt už spotřebovaný, ale dopotřebovala jsem ho včera a vlastně mě to vedlo i k tomu, abych natočila tohle video. Tohle je geniální, cenově dostupný odličovací olej v pumpičce. Neštípe v očích, nedělá mlhu v očích, nevoní, prostě výborný. Já jsem měla to štěstí, že když mi došel odličovací olej, zároveň mi došel i čistící gel a tudíž jsem si zvolila jako krok 2 po odlíčení opět Skintru, abych vyzkoušela tohle jejich combo double cleansingu. Tady se jedná o čistící emulzi s názvem Hug Your Skin a skutečně tohle je věc, která objímá vaši kůži. Je to extrémně příjemná emulze, která absolutně nepění a absolutně nevysušuje vaši pokožku. Obsahuje jemné mycí látky skvalan, olej z hroznových jader, pentavitin a allantoin a jedná se opravdu o fantastickou čistící emulzi, jednu z nejlepších, jakou jsem kdy měla možnost vyzkoušet. Já jsem člověk dvou táborů a buď musím mít něco takovýhleho, co nějak nevoní, nepění, je to úplně blbůvzdorný, a nebo na druhou stranu si jednou za čas ráda dopřeju čistící produkty typu Elemis Pro Collagen Marine Cleanser, což je prostě pro mě zase naopak rituální zážitek v tom, jak intenzivně mořsky to voní. A skvěle to čistí, ale furt je to gel, není to emulze, není to až tak jako extrémně vhodný pro citlivou pokožku. Strašně ráda se sem tam zablbnu s těma dražšíma a voněvějšíma produktama, ale jestli je něco, co doma musí mít podle mě každý, kdo chce nějak sklidnit svoji pokožku a dát jí minimálně do toho odličovacího čistícího základu něco úplně jednoduchého a šetrného, tak tohle musíte vyzkoušet. Doopravdy dokážu říct, že tohle je jedno z nejlepších comb double cleansingu, jaký jsem kdy doma měla a je to úplně fantastický. Pokračujeme tonerem a esencí. Co se týká toneru, mám tady od značky The Lab Oligo Hyaluronic Acid Deep Toner. Já když jsem si k němu zjišťovala nějaké vlastnosti toho produktu, složení a podobně, zjistila jsem, že se v podstatě jedná o reformulovaný jiný produkt od stejné značky. A ten původní jsem neměla, zkouším až teďko tenhle a musím říct, že je úplně úžasný a podle mě vhodný pro všechny typy a stavy pleti, jelikož se jedná o skutečně úplně tekutý hydratační toner, který neobsahuje parfumaci.
Tenhle toner opravdu velmi hloubkově hydratuje, a to na základě toho, že obsahuje několik různých forem kyseliny hyaluronové, a to teda v různých molekulárních velikostech. Zároveň obsahuje tu hyaluronku i hydrolyzovanou a prostě celkově tu složku dokázali uchopit z různých úhlů tak, aby vás dokázala skvěle hydratovat od nejhlubších vrstev pokožky až po vlastně tu nejvíc vrchní. Navíc to tady má z boku tohle. A to je skvělý ASMR. Už jenom kvůli tomu bych si to koupila znova. Pokračujeme esencí, kterou mám od značky Yin Yung Sung, což je značka, o který jsem do té doby nikdy neslyšela. Produkce nazývá Soothing Moisture Skin Essence. Přišel ve skleněném obalu a všeobecně musím říct, že teda ten produkt luxusně vypadá a i luxusní je. Já jsem ho použila asi 3 cm a pak jsem na něj zvládla zapomenout, a to z toho důvodu, že obal je dost vysoký a nevejde se mi pod umyvadlo, že ho mám tak jako bokem. A i přesto, jak skvěle je, tak jsem na něj zvládla zapomenout. Je to asi 14 dní, co jsem se k němu vrátila. Jsem lehce nad polovičkou a nemůžu se ho nabažit. Základní informace o tomhle produktu jsou, že obsahuje 4 typy ceramidů a 8 typů kyseliny hyaluronové v různých molekulárních velikostech, které teda pomáhají obnovit kožní bariéru a hydratovat pokožku do hloubky. Ale co se týká mezi další složky, které můžeme najít v Incelistu, tak je například niacinamid, madikasosajt, glycerin, i sůl kyseliny hyaluronové. Jsou tam různé ovocné extrakty a například i beta-glukan, což je fantasticky hydratační složka. Tohle je skutečně esence, je to hodně hustá gelová esence, která se ale okamžitě vstřebá do pokožky, aniž by zanechávala lepivý film. Skvěle se vrství právě spolu s úplně vodičkovým tonerem od The Lab. Tohle je za mě úplně skvělý kombo, který mi dokáže fantasticky nahydratovat pokožku po jejím vyčištění a můžu se tak u séra soustředit spíš na nějaký aktivní látky a už ne tolik na hydrataci. Do tohohle kroku bych chtěla ještě zařadit 2 produkty, který tu mám z Rossmana. Já si myslím, že každá drogerka má takovejhle svůj produkt. Vím, že ho má například i Balea, což je privátní značka drogerky DM. A já tady mám teda termální vody, nebo respektive tohle nejsou termální vody, tohle jsou obyčejné vody od značky Isana, což je privátní značka drogérie Rossmann. Tohle je klasická voda, tohle je voda, která navíc obsahuje extrakt z aloe vera. Ale jedná se o produkty, který stojí asi 35 korun a je to fantastický na osvěžení pleti, na fixaci make-upu a nebo na zvlhčování pleti mezi jednotlivými krokami, pokud by vám obličej uschnul, než na něj nanesete další krok. Já prostě miluju to, jak jemnou střičku to má. To je prostě úplná mlha a je to doopravdy extrémně příjemný. Ano, jedná se pouze o vodu, takže je jasný, že i těch 35 korun odpovídá prostě tomu, co dostanete. Máte to v kovovém obalu prostě natlakovaný. Ale je to podle mě velmi cenově dostupná věc, která se bude každému doma hodit, zejména v létě, ale myslím si, že využití pro tyhle produkty najdete po celý rok. Já je miluju a jsem ráda, když je doma mám. Dobře, fixace make-upu asi vám obyčejná voda nezvýší výdrž toho make-upu, ale já mám třeba suchou pleť a pokud si pleť hodně zapudruju, tak potom přestříkám obličej předtím, než někam jdu touhle vodou a ty vrstvy se naprosto nádherně spojí dohromady. Ten make-up vypadá úplně geniálně přirozeně. Takže dobrý tip za úplně pár korun z Rossmanu. Přecházíme na séra, ale ještě předtím, než se na ně vrhnu, ráda bych podotkla, že pokud je tohle pro vás například už moc složitá rutina o moc krocích, tak můžete místo séra úplně v klidu ponechat jenom nějakou pleťovou esenci, nebo naopak nemusíte mít vůbec pleťovou esenci a místo ní můžete mít nějaké sérum. Já vám tady neukazuju všechny jako nezbytné kroky, ale chtěla jsem vám ukázat ty produkty, které mě vyhovují a já produkty na sebe ráda vrstvím. I přesto, že jsem dřív měla rutinu daleko komplexnější, teď už ji mám jednodušší,
Tak ale tohle jsou opravdu produkty, které mi extrémně sedly a ráda bych vám je doporučila. Co se týká mého ranního séra, které aktuálně používám, tak je opět od značky Skintra a má dost trefný název Eraser. Jedná se o sérum, které by mělo bojovat proti hyperpigmentacím, redukovat vzhled nějakých pigmentových skvrn a jiných pleťových zabarvení. A to samozřejmě díky teda složení, které obsahuje. Mezi hlavní složky patří vitamin C v koncentraci 10%, ovšem neobsahuje kyselinu L-askorbovou v čisté formě, ale obsahuje její derivát v podobě etylovaného vitaminu C, tedy 3-O-ethylascorbic acid. Dále obsahuje kyselinu tranexamovou v koncentraci 3%, což je hned druhá složka, která naprosto fantasticky bojuje proti hyperpigmentaci. Dále obsahuje niacinamid, který reguluje tvorbu kožního mazu, sjednocuje tón pleti a sjednocuje i vzhled nevzhledných rozšířených pórů. Dále obsahuje azeloglycín, který reguluje přirozený proces exfoliace a taktéž tedy zesvětluje pigmentové skvrny. A dále obsahuje selimarín, který má silný antioxidační schopnosti. Jedná se o sérum, které neobsahuje parfumaci, nedráždí pokožku a díky tomu, že ani neobsahuje čistou formu kyseliny askorbový, tak není potřeba ho udržovat v ledničce. Co se týká séra mojí večerní rutiny, tak tady mám produkt už trošku finančně nákladnější, ovšem na druhou stranu obsahuje 50 ml, běžně má sérum 30 ml, takže to určitě udává cenu taky a potom samozřejmě taky složení. Jedná se o poměrně ikonický produkt mezi séry a jedná se o Biosans Squalane plus Copropeptide Rapid Plumping Serum. Co se týká nějakých základních informací, jedná se o hloubkově hydratační sérum, které by mělo viditelně vypínat pokožku a zpevňovat jí. A je to právě díky tomu, že obsahuje jako hlavní složku peptidy mědi, což je velmi finančně nákladná složka. Jedná se o přirozeně modrou veganskou peptidovou směs, která prokazatelně podporuje pevnější a pružnější pokožku. A skutečně, pokud si najdete jakýkoliv produkt, který obsahuje peptidy mědi, tak jsou to produkty, které jsou trošku finančně nákladnější. Ovšem jedná se opravdu o fantastickou složku, která velmi pomáhá proti stárnutí pleti. Mezi další složky patří například ektoin, což je ochranná hydratační molekula, která chrání před poškozením způsobeným vnějšími agresory, tudíž se jedná o antioxidant a zároveň hydratační složku. A dále obsahuje takzvaný Rapid Plumping Complex, což je výkonné hydratační trio, které obsahuje kyselinu hyaluronovou, kyselinu polyglutamovou a skvalan z cukrové třtiny, které dokážou hydratovat pokožku opravdu velmi hluboko a dlouhodobě. Tohle sérum je úžasný, já ho miluju, opravdu je strašně příjemný. Svojí konzistencí je velmi lehký, nějak nevoní, naprosto nádherně se vstřebává do pokožky a já si tenhle produkt hrozně užívám. Dávám to jako tip pro ty z vás, kteří se třeba báli toho, že by potenciálně tohle mohl být jenom přehypovaný produkt, který v podstatě nic nedělá. Není tomu tak. Opravdu ten produkt je fantastický, tak jak se o něm říká. Mám tu i oční krém, protože mě po dlouhý době opravdu překvapil. Oční krém od značky Pericon MD, nazývá se Firming and Brightening Eye Cream, je z jejich řady Hypoallergenic Clean Correction a musím říct, že já jsem v poslední době testovala docela dost produktů od značky Pericon MD a tohle je produkt, který mě z nich natchnul úplně nejvíc, což se mi moc často zrovna u očního krému nestává. Jedná se o, řekla bych, hutnější oční krém, ale ne zase tak moc, aby zatěžoval oční okolí. Je extrémně příjemný v tom očním okolí, naprosto nádherně tu pokožku vyživuje a to opravdu se jedná o tu nejcitlivější část kůže na našem obličeji. Nespůsobuje mi otoky nějakou třeba přemírou hydratace, absolutně to oční okolí nemám vysušený. Mezi základní složky patří peptidy, které tedy zamezují nějakému úbytku kolagenu v pokožce, dále skvalan, který hydratuje a zároveň vyživuje pokožku a také obsahuje výtěžek z rezavce šikmého, který snižuje zarudnutí pleti a má antioxidační účinky.
Já prostě musím říct, že tohle je po dlouhý době krém, který je mi v tom očním okolí extrémně příjemný. Nehledě na to, že to balení opět je naprosto luxusní, ale tak přece jenom jedná se o trošku kvalitnější a dražší kosmetiku, takže tady se to dá očekávat. Já si na tomhle očním krému strašně ujíždím, miluju ho ráno i večer. Pojďme na krémy, já jsem právě dopotřebovala do úplně poslední kapičky krém od značky Embryolis a nazývá se Moisturizing Cream. Zároveň se jedná o produkt, který je vhodný jako báze pod make-up a i se tak jmenuje. A pro mě je tohle opět naprostý překvapení, protože já jsem o tomhle krému hodně slyšela, že často používán vizážisty na svoje modelky z toho důvodu, že potřebují rychle skloubit v podstatě nějakou skincare spolu s podkladem pod make-up. Tohle je ideální kombo v rámci toho, jak skvěle ten krém hydratuje a zároveň, jak fantasticky funguje snad se všema make-upama, který jsem na něj zkoušela. Vážně úplně blbůvzdornej a hydratační je teda fantasticky, na pleti je extrémně příjemný a je to přesně takový ten typ krému, který by mě ani nenapadlo, že si tak zamiluju a vlastně už si myslím, že mi doma nemůže nikdy chybět. Je úžasný. Mezi základní složení patří pšeničné proteiny, kyselina hyaluronová, olej ze sladkých mandlí, včelí vosk a antioxidační vitamíny A, E a F. Ale abyste se nebáli, že obsahuje včelí vosk a olej ze sladkých mandlí, ten krém je opravdu lehoučkej, nezatěžuje a podle mě by byl vhodný pro všechny typy pleti. Co se týká večerního krému, já aktuálně nepoužívám krém, ale používám kombo noční pleťový masky a olejíčku. Pojďme začít noční pleťovou maskou, jedná se o značku Laneige a produkce nazývá Bouncy and Firm Sleeping Mask. A jedná se o můj opravdu velký objev. Já už na tuhle masku koukám od té doby, co vlastně s ní značka Laneige vyšla. Ono tomu není zas až tak dlouho, je to jedna z jejich posledních novinek, ale i tak už teda nějaký ten měsíc na trhu je. A já jsem se bála, že na mě tenhle produkt bude extrémně lehký a že tohle prostě nebude nic pro mě, ale on není zas až tak lehký, jak se může zdát. Je gelovej, obsahuje mikrokapsle, a nestačil by mi asi jako úplně samotnej, ale je vynikající. Mezi nějaké základní složení patří pivoňkovo-kolagenový komplex v koncentraci 7%. Obsahuje výtěžek z kořené peonia albiflora plus hydrolyzovaný kolagen. Dále obsahuje ceramidové kapsle pro lepší hydrataci a pro lepší podporu té kožní bariéry, tím, že se ty kapsle uvolní na té pokožce úplně začerstva. A dále obsahuje probiotický lizát, což je fermentační lizát bakterií Lactobacillus, který pomáhá mikrobiomu pokožky a posiluje kožní bariéru. Neobsahuje žádné minerální oleje ani žádné jiné oleje, jestli se nepletu. Je opravdu vhodný pro všechny typy pleti, ale spíš bude vhodnější pro mastnou problematickou pokožku. Na suchou pokožku samo o sobě tohle by bylo málo, aspoň za mě, ale ta maska je vážně úžasná. Pokožku naprosto nádherně vypíná, dělá ji takovou zdravější, svěžejší. Vypadá prostě po noci úplně dokonale. Ovšem velkou roli v tom, jak moje pokožka vypadá ráno, hraje taky olej od značky Le Prunier. Jedná se o švestkový olej a sice se jedná o dost drahý produkt, ale tohle je opravdu naprosto exkluzivní a luxusní produkt, který by doma měl mít každej a alespoň jednou vyzkoušet každej, kdo skincare miluje. A oleje jsou mu alespoň trošku blízký. Jedná se o unikátní víceúčelový olej, který je vhodný jak na obličej, ruce, nechty, kůžičku nechtů a podobně. Je ručně vyrobený z patentované směsi švestek z udržitelných zdrojů a je vynikajícím zdrojem vyživujících vitaminů a antioxidantů. Co se týká švestkové směsi, ze které je vyrobený, tak je vyráběný ručně ze 100 let staré ekologické rodinné farmy a musím říct, že to pravděpodobně dělá tu jeho cenu tak vysokou. Nicméně se jedná o bio olej, který voní jako úplně čistý kus marcipánu a tu pokožku vyživuje tak úžasně, že prostě s tímhle kombem máte ten obličej ráno vážně nádherný.
je rozjasněný, je vyživený, není vysušený, je opravdu heboučkej na dotek. Krásně je ta pokožka pružná. Miluju tohle kombo. Úplně poslední produkt mojí ranní skincare rutiny není nic jiného než SPF-ko a já jsem se úplně zamilovala do tohohle SPF-ka od značky Garnier. Nazývá se Vitamin C Daily UV Invisible SPF 50+. A oni mají několik typů. Mají Vitamin C Daily UV Invisible a Glow. A potom, jestli se nepletu, tak pro mastný typ pleti nebo problematickou pokožku mají tuším s niacinamidem, matující. Já jsem si to radši rychle ověřila a ano, mají i matující verzi, která se nazývá BHA plus niacinamid Daily UV Invisible plus Matte. Tato řada s vitaminem C je žlutá a ta řada s niacinamidem a BHAčkem je modrá. Takže pokud máte mastný typ pokožky nebo problematickou pokožku, chtěli byste něco pečujícího, zároveň matujícího, tak mrkněte po té druhé variantě. Pokud máte pokožku suchou, ale zase nemáte rádi úplně glow, tak tato Invisible je dokonalá. A nebo potom mají ještě teda glow verzi, kterou jsem neskoušela a asi zkoušet ani nebudu, ale tohle je prostě objev desetiletí, je to vážně, vážně fantastický SPF-ko. Úplně poslední produkt, který bych vám dneska chtěla ukázat, tak je smívatelná maska, kterou používám ráda večer, když si chci zalíst do vany a nechci použít třeba jenom plátínkovou masku, potřebuji trošku exfoliovat obličej a podobně. Všeobecně si dlouhý léta dost frčím na jílových maskách, na smívatelných maskách, které obsahují takový ty zemitý věci a opravdu máte pocit, že si jako dáváte něco dobrýho na tu pokožku. Já nevím proč, mám prostě ty jílový věci ráda. Našla jsem ovšem produkt, který na rozdíl od 99% jílových masek nevysušuje. Ne tolik, nezasychá v podstatě úplně do sucha a jedná se o Pyeongchang Yul Calming Pore Clear Wash Off Pack. Tohle je jílová maska, která navíc obsahuje ještě i takový kousíčky z nějaký kytky, hádám, tak je to zelený, který teda podporují ještě i tu funkci exfoliace při smívání z obličeje. Mezi základní složky patří bílý jíl, který stahuje, zmatňuje, regeneruje, stahuje rozšířené pory, snižuje sekreci kožního mazu. Dále obsahuje extrakt z peliňku, který má protizánětlivé vlastnosti, extrakt z pupečníku asijského pro jeho regenerační a sklidňující vlastnosti. Obsahuje také extrakt z kůry bílé vrby, což je přírodní forma kyseliny salicylový a ta má samozřejmě teda hloubkově čistící vlastnosti. Obsahuje také extrakt z čajovníku, opět složka, která má čistící a protizánětlivé vlastnosti a na závěr obsahuje taktéž kyselinu hyaluronovou, aby vaše pokožka nebyla nějak výrazně vysušená po použití tohoto produktu. Tato maska v podstatě nezaschne úplně, ale i tak je dobré ji vlhčit v průběhu teda toho, co jí máte na obličeji. Já bych byla upřímná, ji nevlhčím prakticky nikdy, asi dvakrát jsem ji vlhčila a mě to prostě pokožku nevysušuje a opravdu si myslím, že ta pleť je po použití téhle masky hrozně pěkná. Je rozzářenější, je sjednocená, není podrážděná, neobsahuje to prostě nic, co by mi ani malinko tu pleť podráždilo, způsobilo nějaký začervenání, což taky u těch víc aktivních jílových masek může nastat. Já tuhle opravdu hrozně ráda doporučím, protože mi přijde, že je skvělá, dělá co má, je šetrná. To by byly všechny produkty, které jsem si v poslední době oblíbila a opravdu jsem si u nich řekla, že stojí za to, abych vám je tady dneska ukázala. Každý ten produkt si získal moje srdce něčím jiným a musím říct, že jsou ty produkty extrémně rozdílný. Některý jsou jako korejský a luxusnější, některý jsou jaký klasický korejský, některý jsou polský, některý jsou úplně jako běžný drogerkový, ale prostě všechny tyhle produkty mě něčím oslovily. Tak moc, že si užívám jejich používání úplně po každý, kdy je vezmu do ruky a myslím si, že stojí za to, abych vám tady o nich dneska řekla a doporučila, pokud právě některý z těchto skincare kroků zrovna scháníte a potřebujete nahradit. To by bylo ode mě pro dnešek všechno, pokud jste video dokoukali až do konce, budu moc ráda, pokud mi dáte palec nahoru. Určitě mi do komentářů nezapomeňte napsat, co jste v poslední době objevili vy a zase byste naopak doporučili mě, protože vy víte, že já ráda zkouším nové věci a otvírám si tak obzory
v tom, co jaký produkty umí a kam se nám ty produkty posouvají. Zároveň budu ráda, pokud mi do komentářů napíšete, jestli máte zkušenost s nějakým z těchto produktů a jestli jste z nich byli tak nadšený jako já, nebo vás naopak zklamali, protože každý máme pleť jinou a každému vyhovuje něco jiného. Takže je to vlastně úplně v pořádku a pojďme se o tom pobavit v komentářích. Pokud se vám líbí moje tvorba, budu moc ráda, pokud budete odebírat tento kanál a zapnete si zvoneček, ať vám neuteče žádný další video. No a jako vždycky nakonec, budu se na vás moc těšit zase příště. Do té doby buďte hodný, zdravý, hepký. Čau.